Tak ještě jedna věc. Vy budete možná trošku raritou, pane Zemane, pokud budete zvolený, protože my o vás víme, že máte elektrokolo. Ale co taková vymoženost, jako je třeba mobilní telefon? Já mám mobilní telefon, který mě věnovali moji přátelé. Jmenuje se Alligator. Jo, Alligator. A ten má takové červené stop tlačítko. No a já tento mobilní telefon používám pouze tehdy, když jedu na běžky v zimě a říkám si, co kdybych si zlomil nohu a nechci umrznout, tak stisknu to červené tlačítko.